Dobrý den. Dobrý den. Velmi nás těší váš zájem o školní akční plánování rozvoje vzdělávání. Rádi bychom vám touto cestou nabídli základní informace o školním akčním plánu. Povíme vám, co to vlastně školní akční plán je, proč je užitečné ho vytvářet, jaké jsou hlavní kroky jeho tvorby i jaká jsou hlavní témata, která by měl obsahovat. Bude se jednat skutečně o základní informaci, protože podrobnou metodiku tvorby akčních plánů najdete také na tomto webu. Co je to vlastně školní akční plán? Školní akční plán je strategický dokument školy. Škola si v rámci školního akčního plánu nastavuje svoje hlavní priority. Tyto priority potom rozpracovává do cílů a plánuje aktivity, které tyto cíle naplňují. Školní akční plán by měl být součástí cyklického procesu, který se skládá ze čtyř fází: kterými jsou analýza, plán, realizace a vyhodnocování. Proč vlastně vytvářet školní akční plán? Jaké přínosy pro školu může mít? V první řadě školní akční plán je, jak bylo řečeno, strategický dokument školy, čili je to nástroj řízení školy. Vzhledem k té struktuře, která tady byla zmíněna, která jde od obecných cílů přes specifické cíl až k jednotlivým činnostem, která obsahuje i kritéria hodnocení, dává škole logický a přehledný nástroj k řízení, k plánování, k systematickému plánování, k vyhodnocování. Rovněž umožňuje rozšiřovat o další témata. Další přínos spočívá v konceptu kvalitní škola, konceptu České školní inspekce. V první řadě je to první kritérium tohoto konceptu, které říká, že škola má svou vizi a strategii a úspěšně ji naplňuje. A právě školní akční plán je na toto zaměřen, čili znamená to, že pokud škola má školní akční plán, tak určitým způsobem přispívá k naplňování těchto kritérií České školní inspekce. Dalším přínosem je skutečnost, že tak jako škola vytváří školní akční plán, tak i kraj vytváří svůj krajský akční plán a je tady teda určitý potenciál k provázání priorit školy s prioritami zřizovatele, zejména teda u škol zřizovaných krajem, což samozřejmě nemusí být nikdy na škodu. Dalším přínosem je určitý marketingový bonus, protože tím, že škola má svůj školní akční plán, tak tím veřejnosti, rodičům říká, víme, co chceme a systematicky to naplňujeme. No a konečně na posledním místě, ale nikoli v co do významu, je i možnost pro školu získat určité finanční prostředky, protože tím, že škola vytváří školní akční plán, tak naplňuje určitá takzvaná strategická témata, o kterých bude řeč které vycházejí z národní vzdělávací politiky a na které se dá očekávat, že budou vypisovány různé projektové výzvy, v kterých se škola může účastnit, ať už například ve formě projektů s, s jednodušeným vykazováním takzvané šablony, anebo i jako partner třeba v některých větších projektech. Jaké jsou hlavní kroky při tvorbě školního akčního plánu? V první řadě je potřeba provést analýzu vyhodnotit, v jaké se škola nachází situaci v jednotlivých oblastech a kam by se chtěla posunout, jaké má záměry. Na základě toho škola si nastaví základní strategické oblasti a jejich obecné cíle. Z nich potom vycházejí cíle konkrétní a na ně navazují konkrétní činnosti, konkrétní úkoly, které si škola naplánuje, včetně termínů odpovědnosti, předpokladů pro jejich realizaci a podobně. Rovněž stanovuje kritéria hodnocení. Důležité přitom je zachovat určitý kauzální princip. To znamená, jestliže máme nastavené obecné cíle, tak pro určitý obecný cíl je potřeba si položit otázku, co je třeba udělat, aby tento obecný cíl byl naplněn. A z toho nám vyjdou ty jednotlivé konkrétní cíle. A u každého konkrétního cíle opět to tež. Co je třeba zrealizovat, aby tento příslušný konkrétní cíl byl naplněn? A z toho nám pak výjdou jednotlivé činnosti, čili ty úkoly. Jaké jsou podporované strategické oblasti neboli oblasti intervence? Model akčního plánování rozvoje vzdělávání byl do vzdělávacího systému České republiky zaveden také proto, aby byly podpořeny některé strategické oblasti neboli oblasti intervence. Ve školním akčním plánování je šest povinných oblastí intervence a tři nepovinné oblasti intervence. Mezi povinné oblasti intervence řadíme rozvoj kariérového poradenství, podpora kompetencí k podnikavosti, iniciativě a kreativitě, podpora polytechnického vzdělávání, podpora odborného vzdělávání a spolupráce škol se zaměstnavateli, Rozvoj škol jako center celoživotního učení a podpora inkluze. Mezi nepovinné oblasti intervence pak patří rozvoj výuky cizích jazyků, ICT kompetence a čtenářská a matematická gramotnost. Pokud chce škola zpracovávat školní akční plán, musí do něj zařadit všech šest povinných oblastí intervence. Pokud škola zvolí plán aktivit, je na ní, které strategické oblasti si vybere. Pokud je pro školu důležitá ještě jiná strategická oblast, může tuto do školního akčního plánu nebo plánu aktivit zpracovat rovněž. V průběhu realizace školního akčního plánu se samozřejmě může stát, že z různých důvodů škola nebude realizovat úplně všechny cíle a úkoly, tak jak si naplánovala. Možná některé přibydou, jiné zase ubydou, některé se změní. To se může stát, protože podmínky během těch, toho období naplňování školního akčního plánu se můžou různě vyvíjet. A je to naprosto v pořádku a nikdo za tu, za tu školu nebude kritizovat. Není to ale tak, že tyto změny by znamenaly změnu toho původního schváleného školního akčního plánu, ale řeší se to tak, že v průběhu realizace škola provádí vyhodnocování tohoto školního akčního plánu. A v rámci tohoto vyhodnocování všechny tyto změny uvede, zaznamená a uvede tam i důvody, proč k ním došlo a tím vlastně celý ten školní akční plán je realizován a vyhodnocen a to vyhodnocení potom bude sloužit jako podklad pro další analýzu, až se bude v budoucnu vytvářet další navazující školní akční plán. Školám, které vytváří školní akční plány, je poskytována metodická podpora z národní úrovně. Tuto metodickou podporu zajišťuje projekt Podpora krajského akčního plánování, jehož realizátorem je Národní ústav pro vzdělávání. Do této chvíle byla vytvořena řada metodických materiálů. Hlavním písemným metodickým materiálem je metodika tvorby šap a plánu aktivit, která včetně všech svých příloh vysí na webových stránkách projektu PKAP. Dalším materiálem, který může školám tvořícím ŠAP poskytnout podrobné informace k tvorbě ŠAP, je videometodika umístěná rovněž na webu projektu. Jsou k dispozici rovněž videoprezentace pro jednotlivé strategické oblasti neboli oblasti intervence. Tým projektu PKP realizuje rovněž prezenční semináře a poskytuje odbornou podporu a konzultace ze strany odborných garantů. Věříme, že posilování strategického řízení přispěje jak k rozvoji vaší školy, tak k rozvoji vzdělávání v celé České republice. Děkujeme vám za pozornost.